Nazdar lidi. Teď stojím v Litoměřicích před fitkem a po zhruba 7 měsících to jdu připravit na otevření. Protože teď, co točím to video, tak za 2 dny otvíráme fitka a já to jdu připravit, jdu spravit nějaký běhací pás, co je tam rozšvihaný, a jedem zase bomby. Doufám, že nás nezavřou zase a že to všechno bude co nejlepší. Tady prostě na to mám strašně hezký vzpomínky, na ty Litoměřice, to je strašná nostalgie. Tamhle naproti jsem jeden čas bydlel v tom oranžovém baráku a tady je hnedka vchod do Bodyflexu, což je úplně bomba. Chodil jsem normálně v papučích do práce. Tady prostě jsme to dělali všechno prostě vlastníma rukama, dá se říct, s pomocí samozřejmě. Nic tady nehraje, ještě žádná hudba. Za chvíli bude a my to budeme muset připravit, protože tady budou nějaké samozřejmě omezení. Doufám, že ty omezení nebudou moc dlouho a že to všichni zvládneme dobře. Tady máme testy na covid, trapný, takže budeme dělat pravidelné testování. Je to tady úplně krásně čistý. Jako nový, jako když jsme otvírali tenkrát. A v podstatě už jenom spravím tady jeden z těch běhacích pásů a jsme ready. A normálně tady odpadly desky nad zrcadlama. Jak se přes zimu tady vůbec jako nehnula ani noha, tak normálně deska přilepená na mamut spadla. Jak tady prostě se změnila vlhkost a teplota, takže hustý. No já jsem tady tak happy, tyvo, já bych tady spal normálně klidně. Já bych tady lehnul a strávil bych tady třeba týden na dovolený. Je to takový moje dítě tady. Mám si tady kavčo konečně, po 7 měsících. Furt vypadá hezky, jak vždycky. A teďka tady probíráme prošlý zboží. Polovina toho je v prdeli, na vyhození samozřejmě, což nám nikdo nikdy už nevrátí, ale nebudeme brečet, jo? Jsme rádi, že vůbec můžeme otevřít a vážíme si toho. Tak tady budu měnit teďka tady ten běhom, to je tady ten pás, který je tady zničený. To je tak, když na tom někdo běží a vidí, že ten pás prostě je třeba posunutý a běží na tom stejně a prostě to rozjebe, protože se to ostrouhá tady o ty kraje, takže se nám tady stalo. Že prosím vás lidi, když uslyšíte nějaký divný zvuky v pásu, když na něm budete běhat, tak na něm přestaňte běhat, oznámte to obsluze, protože když se na to vyserete, tak to pak vypadá takhle, že se to zničí a já to pak musím měnit. Tady jsem vyndal tady ten válec a je takhle úplně zasviněný tím běhounem, který se do toho úplně vžral, jak je to zničený. A já už jsem tady to video jednou podobný točil, jak jsem tady dělal něco v pásu a jenom jsem chtěl říct, že je to úplně jednoduchý, jak nějaká stavebnice, je to takový Merkur pro dospělý. A pokud jste aspoň trochu zručný manuálně, tak si myslím, že každý normální chlap by tohle to měl zvládnout, nebo tím nechci říct, že je chlap není normální, když tohle to nezvládne, ale fakt je to jednoduchý. A myslím si, že je zbytečný i si volat nějaký specializovaný servis, autorizovaný tady těch věcí, protože když se do toho podívám, tak to je úplně totálně jakoby jednoduchý, že jo. Tam jediné, co je v prdeli, když odejde takováhle elektronika na té desce, tak je to v prdeli a můžete to vyhodit celý. Už nikdy nikdo většinou nespraví. No, takže se potom tady trošku pošťourám, ať to tady máte krásně všechno funkční, protože co nesnesu, když je ve fitku něco rozbitý, kdy na týden, tak to je prostě absolutní, úplně mě to žere. Takže to mě prostě, já pak nemůžu spát, takže většinou se to hnedka musí udělat.
Reflexu mám všechno hotový. Je to ready. Jako musím říct, že jsem vyhodil skoro celý sklad, co jsem tam měl s doplňkama výživy, protože to bohužel prostě prošlo. Ale co, v životě se dějou horší věci. A brutálně se těším. Doufám, že přijdete. Právě, že až tady to video budete sledovat, tak to už bude dávno otevřeno. Takže doufám, že až na to i já budu koukat, tak budu mít radost toho, že všichni společně můžeme zase normálně trénovat a jít zase do formy, no. Akorát nám to vyjde, bude začátek léta, takže budeme dřít všichni jako koně, že jo. Když se takhle vracím po dlouhé době, tak úplně si uvědomuji vlastně za posledních 10 let, kolik toho člověk prostě už má za sebou, jako mám takových vzpomínek celkově na Bodyflex, na Litoměřice. Když jsem takhle přijedu, tak tady znám prostě každý zákoutí, každou zatáčku. Ve fitku prostě, když si tam člověk dělal ty věci sám, tak prostě tam znám každý šroubek. Vím prostě všechno tu historii, když se to dělalo, takže to je prostě úplně bomba, no. A je to prostě kurevský můj život, ten Bodyflex. Já jsem prostě do toho prostě tak strašně prorostlej, do toho mýho biznisu, že to je prostě úplně něco neskutečného. Jako jsem fakt vděčný za to, že můžu v životě dělat to, co mě baví a můžu mi to živit. Protože když by si měl vrátit zpátky do doby, kdy jsem začínal se živit sám, tak bych v životě neměnil. Nikdy. Absolutně dělám to, co mě na 100% naplňuje a baví. Takže jsem za to vděčný. Tak já už jsem se přemístil teďka do Hradce a už připravujeme fitko tady pro vás. A v pondělí 17.5., což už bude dávno po otevření, až vidíte tohle video, tak tady pojedeme. Takže všechno, zase ten proces. Vyhodit všechno, co se zkazilo, na skladě nové věci, všechno dá do pucu a jsme ready. Takže teďka jdu domů už konečně. Už se stmívá. A už jsem úplně koženej celý. Se těším, až se najím po druhý dneska. Já jsem jenom snídaní. A když jsem v takovémhle módu pracovním, úplně vymaštěným, tak přestávám jíst. Nevím proč. Se tak soustředím na práci, že je prostě nežeru. Ale je to skvělý. Prostě jsme to všechno stihli připravit a jsme na vás ready. Věřím tomu, že to spolu nějak vydržíme teďka třeba 2 týdny s nějakým omezením a pak už budeme frčet. Tak práce najednou přibyla všeho a teďka tady vyšíme banér na střechu, novej, a Honzik už to tam fačuje. Sedm metrů na šířku, masakr. A už tady máme i naše fit food krabičky. Je to rok, co jsme tady vyšili naposled, tuto plachtu. Protože jsme rozšiřovali to spodní patro a rok uběhnul, byli jsme zavřený v podstatě, takže ta plachta tam byla úplně v podstatě k ničemu. A teďka tam přidáváme fit food. Stihli v termínu, jak jsme potřebovali. A chtěl bych vám poděkovat za to, že jste při nás drželi, při celém Bodyflexu a že jste si objednávali doplňky výživy z e-shopu. Strašně mě to osobně pomohlo. Udržel jsem se tak, abych nemusel prodat celou posilku do sběru a nemusel všechno vysypat prasatům někam. Takže za mě dobrý, nebo takhle dobrý, jakože samozřejmě všichni podnikatelé, anebo ne podnikatelé, všichni lidi jsme ve strašném s proměnutím záseru finančním a koplo nás to o několik třeba let dozadu, ale vůbec to neberu jako negativně, beru to v podstatě pozitivně, že nás to posílilo a spousta lidí si přerovnalo trošku hodnoty v hlavě. Konečně ofiko ve fitku. Nemusíme se skrývat už. A jdu si dát teda trénink.
Dneska si dám trénink jenom boxu. Jinak tréninky si dělám teďka, takže si střídám silový tréninky a tréninky boxu, protože moje priorita teďka je, abych byl spíš jakože pohyblivý a abych nebyl moc těžký a snažím se váhu držet, abych měl furt po nějakých třeba 92 kg. Takže se mi to daří, takže je to super. Tak konečně zase můžu začít tu svoji rutinu tréninkovou, takže si před tréninkem dám dvě odměrky kickassu. Dávám si to teda normálně i před tréninkem, když jdu boxovat, protože jakoby není to věc, po který byste byli jenom napumpovaný a vlastně jakoby zatuhlý. To je jakoby, v podstatě bych to vysvětlil tak, že ten pre-workout zlepšuje prokrvení, celkově sílu a vytrvalost i soustředění. Takže to není jako, že se zakyselíte, že se přepumpujete. Jo, je to takovej mýtus, ani nevím, z čeho tohleto vzniklo. Jinak cvičíme normálně bez roušek už. Ofiko, bez roušek, ofiko nám fungují sprchy, šatny, úplně všechno je už v podstatě v normálu. Takže už je to dobrý, že už je tady i ta atmoška taková, že dobrá. Všichni jsme byli natěšení na to. Takže jsem rád, že už je to OK a doufám, že na podzim zase se nebude opakovat stejný scénář. Že tady trávím většinu svého času tréninkového a dneska si jenom takový spíš jako na fyzičku trénink, takový pohoda. 10-15 kol si takhle dávám, když si dám takovýhle typ tréninku a strašně mi to baví. Fakt nikdy bych neřekl, že mi to začne takhle brutálně bavit, ale to je prostě úplně, fakt jsem se v tom našel. Jsem jak malý kluk, který dostane novou hračku a objevuje, co všechno umí. Je to fakt mám nadšení pro to. No. To je, jako říkal jsem si, že už jsem asi starý na některé věci, ale já asi nebudu nikdy starý. Takže jsem se teďka rozcvičil, už se potím, jak dveře odklívá. Cvičím teda takhle slečený, protože jako já když se pak spotím v tričku, tak mi pak hrozná zima, jak se zastavím, protože ze mě fakt léje, úplně jak hrozný. Tak, konečná 30 minut zhruba, mi tohle zabere 30-40 minut a jsem jako solidně vykalený. Ztratil jsem tak 3 litry vody. Je to super trénink na fyzičku, nejenom proto, jako, to není jako, že bych se chtěl rvát nebo mi to nějak to, ale vidím v tom hodně jako smysl obecně v těch třeba i bojových sportech všeobecně takovej, že je to hodně komplexní pohyb. Skoro veškerý bojový sporty. Nepřetěžujete tam jednostranně kolena, kyčle, ramena. Prostě je to opravdu všechno tak jako vyváženě zatížený, což se mi strašně líbí. A spalíte u toho hromadu kalorií a hlavně i ty doplňkové tréninky, co já dělám, co vám ukážu třeba nějaký zase další videa, tak jsou super i na svalový rozvoj. Samozřejmě nebavím se tady o žádný vrcholový kulturistice, ale abyste vypadali co k čemu jako chlapi, že jo. Takže
to je jako samý benefity v tom vidím teďka momentálně. Samozřejmě nechci jako závodit v kulturistice, jo. Už to je samozřejmě jasný. Ty priority mám teďka jinde, ale každý si musí ty priority nastavit podle sebe a podle toho pak dělat i ty tréninky a samozřejmě nás to musí i bavit. Takže já jsem teda v plném tréninku opět a jedem prostě po hlavě do toho všichni. Kdo se třeba ještě bojíte jít do fitek, vůbec se nebojte, vidíte, že u nás to funguje, nebo u všech to funguje v podstatě bez omezení, že makáme, jedem. Plavková sezona se blíží, tak musíme všichni máknout, už to máme za pár.